Za necelé 2 týdny, přesně 1. srpna, se začne s plánovanou kompletní opravou skleněné lávky na struze. Konstrukce už není v kondici a funguje v nouzovém režimu. Omezení počtu chodců, které vidíte za mými zády, už tu visí poměrně dlouho a já sám jsem tady na jaře přemlouval statika, který prováděl mostní inspekci, aby nám v tomto režimu dovolil most ještě rok provozovat. Nicméně ten stav je opravdu neudržitelný a k rekonstrukci je potřeba v každém případě přikročit. Práce přímo nad silnicí 1. třídy ale budou znamenat dopravní omezení. Silnice se bude muset ve 2 fázích úplně uzavřít. Jedna bude na začátku, kdy se bude sundávat stará lávka a ta bude v průběhu celého srpna. A potom po druhé bude uzavírka od 9. října do konce listopadu. Jsou to samozřejmě mezní termíny a my doufáme, že se je podaří zkrátit. Mezi těmito obdobími se doprava obnoví pouze pro osobní auta a autobusy, ale jen ve 2 zúžených pruzích a se sníženou rychlostí. Pro chodce využívající lávku vznikne dočasný přechod. Ten naváže na známou myší díru a napojí se na ulici pod sadem. Přechod pod lávkou fungovat nebude. A během úplných uzavírek nebude také jezdit MHD na zastávku na Struze, nahradí zastávka v Žižkově ulici. Dopravně to samozřejmě bude velká zátěž pro Trutnov, ale já jsem moc rád, že se tuto akci podaří zrealizovat v letošním roce. My jsme doufali, že to zvládneme v minulém roce, ale ten jsme pročekali na dotaci a v letošním roce se zase zdrželo výběrové řízení na dodavatele, takže začínáme až nyní. Nicméně pro nás je naprosto zásadní, aby lávka byla funkční na jaře příštího roku, kdy očekáváme nárůst dopravy a kdy tohle bezbariérové mimoúrovňové křížení pěších a silniční dopravy budeme velmi potřebovat. Oprava lávky vyjde na necelých 29 milionů korun. 24 milionů ale pokryje městu dotace ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Zrekonstruovaná 46 metrů dlouhá lávka bude velmi podobná té stávající, ale světlejší barvy. Pokud budou příznivé klimatické podmínky, hotovo bude ještě do zimy.